Popelka, Oříšková loupež, Gangman Style. Tohle místo sleduju už mnoho dnů. S oříškama z toho obchodu můžem nakrmit všechny u nás v parku. Všechno jsem naplánoval do nejmenšího detailu. Chcete se tam loupat, abychom všichni mohli přečkat zimu? Tak mě následujte. Gangnam Style. We're gonna make it rain nuts. Gangnam Style. Bláznivá posádka lupičů, která se staví tým pro ještě bláznivější misi. We're talking almonds, pistachios, walnuts. And did I mention the peanut brittle? Is that a candy or a nut? Both. Come on, guys! My to asi skutečně dokážeme! Open Gangnam Style. V českém znění Zdeněk Hruška, Filip Jančík, Jaromír Meduna, Anna Remková. I have been trained in mouth to mouth. He's fine. Velká oříšková loupež ve všech českých a slovenských kinech od 27. února 2014 i s dubbingem.